kafí? Jo, můžeme. Dobrý večer. Dovolte, abych vás jménem spolku Sprintu Filozofie Praxis přivítal na debatě, kterou jsme pojmenovali Normalizace nejistoty, prekarizace akademické práce. Vítám zde také naše hosty, kterými jsou magistra Kateřina Cidlinská z Fakulty sociálních věd, předsedkyně České asociace doktorandek a doktorandů a doktor Karel Šima z Ústavu etnologie Filozofické fakulty a z Centra pro studium vysokého školství. Tato debata navazuje na naši předešlou debatu o predátorských časopisech a v letním semestru bude pokračovat tento cyklus další debatou o publikačních tlacích. No, panelová část debaty by měla trvat zhruba hodinu, pak bude následovat diskuze na dotazy z publika. Prekarizace práce je pojem, který používáme pro označení procesu snižování mezd úbytku pevných či dlouhodobých pracovních úvazků, který z toho důvodu, že zaměstnavatelé preferují jiný druh vazby k zaměstnanci, než je úvazek na dobu neurčitou, vede k normalizaci nejistoty práce. Tento problém se týká především mladších lidí s nižším vzděláním, nicméně tendence k přechodu na různé flexibilní formy pracovních úvazků tu můžeme pozorovat i v akademické sféře a o tom, proč a jak se v akademické sféře prekarizace práce projevuje, budeme právě debatovat. První otázka zní, jaký je tedy vůbec kontext a jaké jsou příčiny prekarizace akademické práce. Dobrý, slyšíte mě? Ne. Tak teďka? Ne. Dobře. Teďka? Dobrý. Tak, dobrý večer. Tak ty příčiny zrovna v České republice, ale nejenom v ní, souvisí především se změnami financování vědy a výzkumu a se změnou hodnocení vědecké práce. V České republice, jak asi mnozí víte, vlastně ty nejzásadnější reformy začaly v roce 2004, kdy vlastně byl takový nějaký první pokus o standardizaci hodnocení vědecké práce, o vlastně vytvoření metodiky hodnocení a následně vlastně na to hodnocení bylo navázáno financování, což se vyvinulo až do dnešní podoby kafemlinku, který se týká vysokých škol. A vlastně, co se stalo a proč je ta práce tak prekérní, je, že vlastně se velice změnil poměr mezi institucionálním financováním a účelovým, tedy tím kompetitivním grantovým. A jenom třeba pro představu, tak mezi lety 2007 až 2013 kleslo Akademii věd to institucionální financování z 63% jejich nákladů na nějakých 37%. Takže opravdu to byl jakoby velký propad. A znamená to, že vlastně o 2/3 peněz si musí akademičtí pracovníci Akademie věd soutěžit v rámci těch grantových výzev. Protože vlastně jenom teda 1/3 těch nákladů je pokryta institucionálním financováním, tedy tím, které dostává Akademie věd od státu. Takže samozřejmě ve chvíli, kdy většina zaměstnanců musí pokrývat své platy z těch grantů, tak má krátkodobé pracovní smlouvy, protože jsou právě vázány na ty grantové projekty a také vlastně ubývá těch vlastně jakoby kmenových zaměstnanců, nebo ubývá, ono jich je stále stejně, akorát do toho systému vědy a výzkumu teče čím dál tím více lidí, máme například velice mnoho doktorandů, takže vlastně neustále se rozevírají nůžky mezi tím, vlastně, jaké ty pracovní podmínky a pracovní místa věda a výzkum nabízí a kolik do ní lidí teče. Že od roku 2001 vlastně vzrostlo počet lidí ve vědě a výzkumu o 76%, ale vlastně ty plné úvazky, ten počet těch plných úvazků zůstává téměř jako neměný nebo se zvedá jenom tak jako pozvolna. A pro představu vlastně
V roce 2014 například na vysokoškolském sektoru už došlo vlastně k rozevření na 50%, jakože v systému bylo vlastně 32 tisíc lidí, ale v přepočtu na plné úvazky těch úvazků vlastně bylo 16 tisíc, těch plných. To znamená, že vlastně těch, kteří měli plný úvazek, byla prostě vlastně jako minimum. Tak, já už nebudu dlouho mluvit. Tak já bych to vzal trošku možná ze široka, víc kontextuálně, jednak historicky, jednak nějak, řekněme, šířej i mimo výzkumné prostředí akademie věd nebo k tomu vysokému školství. Podle mého názoru tam jde o obecněji o vlastně kombinaci dlouhodobých jako dvou trendů, které vedou k prekarizaci akademické práce v tom prostředí. A to za prvé samozřejmě funguje tady celospolečenský kontext, protože celospolečensky se vlastně prekarizovaná způsob práce začal akceptovaný, dokonce i realizovaný nebo implementovaný ve veřejném sektoru už minimálně od 80. let. V akademickém prostředí nejdříve Británii, teda řekněme, ale vlastně s nástupem potom, jako tvrdým nástupem v Evropě neoliberálních politik v 90. letech, se stal vlastně ten způsob prekarizovaného zaměstnání nějakým jako standardem a obecně přijímaným v té společnosti ve všech sektorech. To znamená, že ten sektor jako akademické práce, ať už je to vysokoškolský nebo sektor univerzitního výzkumu, tak vlastně je pod dlouhodobým tlakem vlád, ale i jako řekněme soukromých korporací, které samozřejmě do výzkumu dávají velké peníze, že? A to, co se zkoumá, ovlivňují výrazně. Takže tenhle ten obecný trend prostě tady je už poměrně dlouho. Druhý obecnější faktor nebo příčina je, že nejenom výzkum neuniverzitní narostl v objemu v posledních několika desítek let, ale i vysoké školství. V Evropě k expanzi vysokého školství docházelo od 60. let. Někteří tomu říkají masifikace a jiní tomu říkají demokratizace. Profesor Štech, náš prorektor, vždycky říká, já tomu říkám demokratizace, protože jsem levičák. Říká, došlo k tomu, že prostě vysoké školy, univerzity se otevřely většímu počtu studentů a větší počet studentů nutně vyvolává velkou poptávku samozřejmě po vyučujících a tedy následek byl nárůst těch počtu těch míst. Ten tlak na nárůst počtu vyučujících nebyl doprovázen tedy nárůstem těch míst tradičních stabilních pozic převážně, ale byl postupně více a více vlastně saturován, dalo by se říct, těmi pozicemi flexibilními a podobně. Takže tady ta masifikace, demokratizace, řekněme, vysokého školství vlastně vytvořila taky podmínku pro to, aby s tím nárůstem akademických pozic se měnila povaha té akademické práce. Takže to jsou dvě obecné příčiny možná. Děkuji. Je ta prekarizace v té akademické sféře něčím specifická proti prekarizaci obecně? Projevuje se to například nějak při dělení těch úvazků mezi vědu a výuku? Začnu já zase, protože široká, protože historicky přijde jako dobrý tady na filozofické fakultě taky. No, akademická práce má svá velmi jasná specifika nebo výrazná specifika oproti jiným typům práce v moderní společnosti. Ta práce vlastně na jednu stranu je od zrodu moderní univerzity velmi flexibilní sama o sobě, zahrnuje celou řadu různých činností, které
Tradičně samozřejmě se zaměřují na výzkum a výuku, ale zdaleka nejenom, že jo, ale i na, na spojené podpůrné činnosti, které s výukou a výzkumem jsou propojené, ale také na působení v rámci společnosti, že jo, nějaká jako popularizace, ovlivňování té veřejného mínění, vstup do veřejného prostoru, anebo i, řekněme, už od 19. století spolupráce s podnikateli, s podnikatelskými firmami, s továrnami, s těmi, kteří vyvíjejí výrobky a podobně. Takže vlastně ta činnost je vlastně velmi komplexní, ta akademická práce. A v tomhle smyslu ona byla vlastně flexibilní vždycky. A to je ale do jisté míry v kontrastu s tím, jak od právě 19. století, po řekněme reformách už osvícenských, ale později potom řekněme reformách toho byrokratického moderního státu v první polovině 19. století, jaké postavení zaměstnanců vlastně bylo akademických pracovníků. Protože jsou tady samozřejmě v Evropě i v Americe jako velké rozdíly, nicméně pro tu naši středoevropskou tradici je klíčové model univerzity, německé univerzity, která bývá spojována s Wilhelmem Humboldtem, tedy Humboldtovské univerzity, která na začátku 19. století berlínská byla dána tedy tím, jak se budovala Berlínská univerzita. A ta byla potom ve celé široké střední Evropě kopírována, tenhle ten model. Tenhle ten model stojí na tom, že profesoři jsou státní zaměstnanci. To znamená, od počátku vlastně toho našeho středoevropského moderního mezního prostředí vyučující byli chápaní jako státní zaměstnanci se všemi povinnostmi a výhodami, které s tím je spojené. Je třeba říct, že vlastně od začátku se tahle ta pozice akademických pracovníků spojovala pouze s velmi úzkou tedy elitou těch profesorů, mužů, kteří byli vlastně jmenováni státem na tu profesorskou stolici, jak tomu říkají třeba v Německu, jako funkční místo. A vlastně tím pádem ten stát na jednu stranu garantoval vlastně poměrně velkou jistotu zaměstnaneckou, protože ten profesor byl jmenován na doživotí. Ale na druhou stranu samozřejmě měl velký vliv na to, kdo tím profesorem může se stát. Jo? Takže u nás v českých zemích přišla tato reforma Humboldtovská v polovině 19. století. Radele Thun, minister školství tehdy, se rozhodl reformovat rakouské vysoké školství a v podstatě to udělal tím, že vybral ty liberální profesory na ty pozice a donutil vlastně ty univerzity se změnit přesto tím způsobem, že prostě dosadil na ty profesorské místa profesory, kteří jako přišli s novým moderním duchem a tak dále. Jo. Takže ta role státu byla velmi výrazná. To u nás třeba zůstalo až do období druhé světové války. V 30. letech se debatovalo o tom, že to je třeba nějak změnit, protože už taky to vysoké školství se mění, ale k těm změnám nedošlo a došlo ke změnám až po druhé světové válce, které byly ve znamení nějaké jako ještě větší etatizace, řekněme, toho vysokého školství. Ale současně vlastně rozpouštění té klasické patriarchální, řekněme, pozice profesorů státních zaměstnanců. Takže jako ta tradice v tomhle tom je taková, že na jednu stranu tady máme a do dneška vlastně v některých zemích víc, v některých zemích méně, tu velmi stabilní pozici profesorskou, která prostě je na životí a umožňuje těm vlastně na druhou stranu poměrně vysokou autonomii v tom, co rozvíjí jako akademickou práci, řekněme, jaké činnosti a tak dále. Jo. Takže tohle je výchozí stav pro ten proces jako prekarizace, to je třeba si uvědomit.
To znamená, že potom ta prekarizace v akademickém prostředí má také trochu jiný průběh, jo, a má některé samozřejmě nevýhody, které pro ty akademické pracovníky spojují, ale pro celou řadu, bych řekl, lidí, kteří se pohybují v tom akademickém prostředí, tak to vlastně ta prekarizace může znamenat jako nějakou šanci tenhle ten starý tradiční model patriarchální těch jako profesorských stolic narušovat a jo, rozbourávat. A s tím já jsem se třeba ve svým výzkumem vysokého školství dost silně potkal. Jsem se setkal samozřejmě na jedné straně s kritikou jako té prekarizace, jak tady zaznělo, projektové financování, to je prostě jasnou jako značkou té prekarizace, prostě a ve chvíli, kdy máte smlouvu jenom na projekty a vlastně se žijete od projektu k projektu, tak jste ve velmi silně prekarizované pozici. Na druhou stranu to prostředí, jako ty pozice, že jo, klasické, že jo, můžou být poměrně výrazně zabetonované, když se tak nazvu, jo, a vlastně v téhle situaci, kdy existují jakési, jako řekněme, uzavřené akademické prostředí establishmentu, tak potom vlastně ta možnost, jako proniknout do toho akademického prostředí přes nějakou projektovou práci, činnost, přes dokonce i řekněme, ty mechanismy hodnocení výkonu akademické práce můžou jako vlastně svým způsobem být jako subverzivní, a teď to hodně přeháním, jo. Ale řeknu příklad, skutečně jsem se setkal s jednou kolegyní, která na pozici odborné asistentky působila na jedné nepražské univerzitě a říkala, že prostě když jsme se bavili o tom hodnocení výzkumu, že jo, a o tom, jak projekty a teď ten kafebrné, to znamená, že se počítají pouze body za publikace a tak dále. Ona říkala, no, u nás jako to je jediná možnost, jak něčeho dosáhnout na fakultě, nějakého postavit, nějak jako nabourat tu mocenskou strukturu těch profesorů, kteří ovládají jako tu fakultu a vlastně nic nedělají, že jo. Nic nedělají, ale mají ty pozice a je jedině přes to, že jako hodně publikujeme a máme hodně projektů, tak jsme schopni prostě na té fakultě něčeho dosáhnout, nějakého postavení a tak dále. Takže to jsem chtěl trošku jako zpochybnit. Pak je tady ještě jedno specifikum, které, jo, já jsem měl, že to není někde dál, ale ne. A to je specifikum akademické práce v České republice. Totiž já jsem jako skončil, že v těch reformách, řekněme, toho režimu poválečného, ale je třeba říct, že jako nás samozřejmě v podstatě více ovlivňují ty reformy po roce 89 a součástí těchto reform bylo to, že se vlastně akademici vzdali svých pracovních práv v 90. letech. A konkrétně to bylo podobu toho, že zaměstnanecké vztahy na vysokých školách až do, k tomu se dostanu, relativně nedávné doby, byly vyčleněné ze zákoníku práce. Ta argumentace v 90. letech byla, že prostě to akademické prostředí potřebuje oživit personálně, že třeba vyměnit ty lidi a tak dále, tak dále. Takže, že jako vlastně na to nejde, na to akademické prostředí a taky, že je svobodné, že je to akademické autonomní a tak dále. Takže vlastně na něj nejde přikládat jako stejný rastr jako na ostatní zaměstnání a že tudíž vlastně je třeba mít jakési výjimečnější volnost v tom, jak zaměstnávat, jaké smlouvy dávat a tak dále. Jo, a to tady fungovalo do roku 2012. A skutečně jako ve vysokoškolském zákoně byla výjimka, že akademičtí pracovníci nepodléhají zákoníku práce. Důsledkem toho bylo například to, že někteří akademičtí pracovníci dostávali smlouvu na rok pouze cyklicky, jo, za sebou. Prostě dostávali jednu smlouvu za druhou pouze na rok, že jo, což je typický výraz prekarizace práce. Ale u nás měla právě tady tyhle ty poměrně jako specifické souvislosti s tou
po revolučního, mezi těmi 90. lety, kdy vlastně se ve snaze právě jako vrátit se k nějaké jako té boltovské ideji, jako jakési autonomii toho akademického prostředí a současně jako dát prostor personálnímu obnovování těch vysokých škol, tak se přistoupilo k této výjimce. Potom jako poměrně nenápadně poslanec přišel s novelou v roce 2012 a změnilo se to. Vysoké školy na to začaly jako zareagovali, nebo respektive spozorovali to až po nějaké době. Jo, a začali zjišťovat, že vlastně už jako jsou pod zánikovým rámcem, což mimo jiné znamená, že ti zaměstnanci už nemůžou cyklit ty pracovní smlouvy, ale že musí po dvou pracovních smlouvách na dobu určitou dostat smlouvu na dobu neurčitou. Jo? Což vlastně až v téhle době, po několika letech, kdy tohle to platí, si vysoké školy začínají uvědomovat a vlastně začínají řešit, jak na to. Jo, protože... No, vyhodit ty lidi a nabrat nový, samozřejmě. To je jedna možnost. No. Jako občas se stane, že chtějí, aby lidi zůstali, tak, ale nechtějí jim dát třeba do slovu nebo neurčitou, tak jak to udělat? Že, jo? Myslím si, že to obnovilo a jako budu vlastně jako velmi aktuální v tomto na téhle fakultě. Obnovilo to zájem o kariérní řády na univerzitách, jo. Že je prostě třeba to nějakým způsobem standardizovat, že jo, když už prostě nemůžeme cyklit ty smlouvy a dělat si vlastně co chce, tak je třeba to nějak standardizovat. Zrovna filozofická fakulta v tuhleto chvíli diskutuje a projednává návrh kariérního řádu. Takže tohleto české nebo postkomunistické specifikum, bych řekl, v tomto je v akademickém prostředí taky. Tak, stačí. Jo, děkuji. Mě jenom k tomu napadá, že kdyby někoho zajímala tato problematika k těm úvazkům právě, jak se mohou a nemohou řetězit, tak se říká se tomu řetězení úvazků a pod tím se to dá snadno vygooglit, ale tak to jenom. Ještě k těm specifikům té akademické práce k prekarizaci. Mě k tomu napadá, že jak tady popsal Karel, tak přesně to prostředí vlastně se nějak jako proměnilo, ale vlastně ne úplně od základu. A vlastně nereaguje příliš jako pružně na ty změny, o které se vlastně jako snaží. Přesně o nějakou třeba větší demokratizaci a o odbetonování určitých pozic a třeba struktur na univerzitách. Ale zároveň furt tady existuje nějaká představa, že ten správný vědec je vlastně ten, co má tu lineární profesní dráhu a prostě seká to od doktorátu přes dnešní době teda postdoky a potom nejlépe být teda lídr nějakého týmu v přírodních vědách nebo na univerzitě docentura, profesura. Ale právě v systému těch prekérních krátkodobých smluv se to dělá velice těžko a vlastně je tam takový ten paradox, který třeba v soukromé sféře tolik není. V soukromé sféře asi nebudete třeba nahlíženi jako někdo, kdo má nějakou nestandardní pracovní dráhu nebo za to nějak jako trestání. Když budete mít nějaké jakoby výpadky a odskočíte si třeba do nějakého jiného odvětví a zase se vrátíte, naopak možná se na to bude nahlížet jako pozitivum, že máte víc různé praxe. V akademické sféře to tak úplně nefunguje. Samozřejmě jsou tam různá oborová specifika, asi se lépe třeba odskočí k jinému oboru a za pár let se vrátí třeba nevím, literárnímu vědci, ale třeba biologovi a chemikovi se vrací velice těžko, protože prostě už pak třeba vlastně nebude znát ty přístroje, na kterých se pracuje, nebo tak. Prostě ten rytmus a běh toho oboru je jiný. Takže to mi připadá jako takové specifikum, když se bavíme o tom, že ta práce začíná být je prekérní i mimo akademický trh práce, tak v čem je to specifikum? Že vlastně hrajeme si na to, že ideální pracovník je ten, který jakoby se nechová prekérně, i když to nezáleží úplně na něm a prostě má tu dráhu lineární. Což je velký problém, zejména v případě žen, které odcházejí na mateřskou a následně na rodičovskou, protože v České republice muži stále příliš nevyužívají chození na rodičovskou dovolenou. A je to samozřejmě také pohrobek toho, že
jako dřív byli profesoři v podstatě jenom muži, takže nemohli studovat, nemohli pracovat na univerzitách. A vlastně tato představa, jak ta dráha má vypadat, nebo jak se vlastně, jak o tom přemýšlíme, se táhne až do dnes, byť tedy máme rok 2016 a už nám ještě k tomu končí, tak stále ta představa, že prostě by tam neměly žádné výpadky být, je. A je to vlastně zabudováno i třeba v grantových systémech, právě v hodnocení vědecké práce. Sice se a kromě toho, že tady zastupuji Českou asociaci doktorandek a doktorandů, tak také pracuji v Národním kontaktním centru Gender a věda. A toto centrum dlouhodobě upozorňuje třeba grantové agentury a úřad vlády, ministerstvo školství, že zapotřebí ty systémy nastavovat tak, aby reflektovaly, že někteří lidé potřebují pečovat o děti nebo jiné členy rodiny, což typicky v české společnosti jsou především ženy, a že je zapotřebí, aby tím vlastně nebyly jako trestány v tom systému a neměli tím pádem vlastně zabetonován ten přístup do toho, do těch jako vyšších příček té vědy, měli jako možnost toho kariérního postupu, byť tedy pozvolnějšího, aby například nebyly zastropovány různé grantové výzvy a tak podobně věkem, nebo případně, aby se započítávala doba na té rodičovské dovolené, do toho, aby se vám vlastně jako to protáhlo o tu dobu, kdy jste byl na, nebo byla teda na té rodičovské dovolené. Prostě takovéhle jako věci, které jsou naprosto praktického rázu, ale vlastně potom ty ženy v té kariéře brzdí. A ještě jedna věc k tomu, jo. Že vlastně po vědeckých pracovnících se vlastně očekává naprosto vlastně nejvyšší možná kvalifikovanost. A vlastně neustále slyšíme slovo excelence. Prostě, že ty reformy vlastně mají zaručit, aby vlastně ve vědě zůstávali ti excelentní. A proto je vlastně super, když je čím dál tím víc soutěživá, protože v té soutěži uspějí jenom ti nejlepší. Tak já si myslím, že mnohé výzkumy, včetně třeba mého disertačního, který se zaměřuje na lidi, kteří odchází právě z vědy, především v doktorské a postdoktorské fázi, ukazuje, že tomu tak jako opravdu nemusí být a že spíše odcházejí třeba ti, co si to nemohou dovolit přesně proto, že mají třeba nějaké rodinné závazky, že si nemohou třeba dovolit pracovat právě na tak prekérní smlouvy a dost často ve vysokém školství za tak malé peníze do velice vysokého věku, pokud mají například rodiny. Prostě, že těch důvodů, proč lidé vlastně vypadávají z té vědy, je velké množství a rozhodně to nebývá to, že by byly třeba špatnými výzkumníky, protože někteří z nich mají za sebou třeba postdoktorské stáže na velice prestižních institucích, mají za sebou skvělou publikační činnost a všechny takové ty věci, co si představíte, když prostě se bavíme o současném hodnocení vědy a výzkumu, tak to si myslím, že je další specifikum. V podstatě ta kvalifikovanost, co se vyžaduje. Ještě mě napadl i jeden aspekt, který podle mě je dost důležitý. Nevím přesně úplně, jestli je specifikem, ale je poměrně důležitý a zasahuje vlastně ten pracovní život těch akademiků a s tou změnou nebo trendem k prekarizaci. V tom tradičním modelu profesorském v podstatě ta místa profesorská byla systemizovaná. To znamená, že jako ten dotyčný dostával plat, škola na něj dostávala plat, že jo, a ten kanál financí byl tedy jeden jako přímo na ten plat. Že jo, a ten dotyčný tudíž vlastně měl dánu nějakou, jako bylo dáno, co má dělat jako profesor, že jo. Ale to bylo všechno, jo? Že jako ta vlastně kontrola nebo dohled a trest a ten způsob, jak vlastně potom ten pracovní čas si ten profesor organizoval, čemu se věnoval a tak dále, to bylo vlastně velmi jako flexibilní, velmi jako v tom byl velmi autonomní ten profesor. No? A bylo to mimo jiné díky tomu, že vlastně jako ty instituce univerzity dostávaly prostě jednoznačně jako na ty platy. Že? A tohle se jako výrazně změnilo s tou prekarizací, protože zaprvé to financování se rozdvojilo zvlášť na výzkum a zvlášť na výuku.
na vysokých školách, že jo. Samozřejmě těch neuniverzitních to je něco jiného, ale na těch vysokých školách se postupně jako začalo rozdvojovat. To znamená, že škola dostává nějaké peníze na výuku a nějaké peníze na výzkum. Že jo? A to velmi ovlivní to, jak, jako co děláte, jakou máte pozici a tak. Jo? Protože vlastně to, co je prestižní, tak to je ten výzkum. Tím začíná ta výuka jako vůbec součást té pracovní náplně jako někam jako ustupovat, protože instituce samozřejmě chtějí prestiž, chtějí excelenci, světové publikace a tak dál. Jo? A tím se vlastně jako mění i ta perspektiva toho akademického pracovníka s tím letí. A teď zvlášť ty peníze na výzkum se začaly jako dělit, že jo, říká se tomu tak politicky vícezdrojové financování, a s tím, že nejenom jdou institucionálně, že se dají té instituci, ať si s tím něco dělá, ale jdou právě projektově. A těch pořád narůstá, ale co to znamená? Znamená to, že ten akademický pracovník se pohybuje ve velmi jasně ohraničeném čase, vstupech a výstupech své práce, když je v nějakém projektu. Jo, v tom projektu prostě musí mít velmi jako, a většina grantových agentur a tak dál, má velmi jako striktně dané podmínky, jako co udělá jeden rok, co udělá druhý rok, co vyprodukuje první rok, co vyprodukuje jako publikaci druhý rok, třetí rok a tak dále. Jo. To tady vůbec předtím nebylo. Jo. To je vlastně taky důsledek té prekarizace práce, že vlastně na jednu stranu vlastně se znejišťuje ta pozice, ale na druhou stranu ten samotný pracovní život těch akademiků se vlastně dostává do nějakých administrativně jako vymezených časových úseků a produktivních jednotek, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže se daleko více a více vlastně jako dostává pod kontrolu, pod nějakou jako systematickou kontrolu, že jo, a organizaci, administraci a tak dále, a tak dále. Takže ona jako vlastně ta prekarizace má i tady tuhle tu druhou stránku, že na jednu stranu jako znejišťuje tu pracovní pozici a na druhou stranu vlastně ty pracovníky jako nutí do nějakých jako schémat, že jo, té práce, což vlastně tradičně s tou akademickou prací spojováno nebylo. Jo, tohle to bych také chtěla jako vypíchnout, že vlastně také dost často slyšíme o akademických svobodách a o tom, že vlastně dělat vědu je takové to svobodné povolání. A právě tyhle ty nutnosti neustále všechno vykazovat, což se váže k tomu systému hodnocení a financování, vlastně jde proti těmto představám. A třeba v tom mém výzkumu o odchodech z vědy se ukazuje, že mnoho těch lidí odešlo, ne proto, že by je přestalo bavit jejich výzkumné téma nebo tak, ale že měli pocit, že 3/4 nebo jsem přehnala třeba polovina jejich pracovního času jsou samoučelné aktivity spojené právě s nějakou administrativou grantů a s vykazováním. A že vlastně se nakonec z těch institucí, na kterých pracovali, nebo z těch třeba kateder a oddělení, začal vytrácet vlastně důraz na ten výzkum a na debatování, na nabývání nových znalostí, na diskuze. A místo toho se na schůzích oddělení řešilo, kdo má kolik impaktovaných článků a kolik si můžeme za tento rok vykázat. Takže to vlastně třeba ty lidi, kteří opravdu měli rádi výzkum a i třeba pedagogickou činnost, tak velice frustrovalo. Naším dalším tématem jsou podmínky doktorského studia. Tady se samozřejmě nabízí otázka, zda je doktorské studium tedy vůbec zaměstnáním a zda se jim dá nebo mělo by se dát uživit. No, tak já si myslím, že tohleto je spíš přesně otázka do diskuze z politiky a že bychom si měli tedy vyjasnit, co by to doktorské studium mělo být. To znamená, že Česká asociace doktorandek a doktorandů neříká, že má nějaký úplně vyhraněný postoj. Spíš chce vlastně donutit ty, kteří mohou vlastně nastavovat ty pravidla doktorského studia, abychom si tohleto vyjasnili a aby jsme všichni věděli, na čem jsme. Protože na některých vlastně
V České republice je specifikum doktorského studia to, že ty pravidla se tak hrozně různí, že se téměř jako nedá říct, jaká jsou specifika českého doktorského studia. Takže na jedné katedře například mají doktorandi smlouvy, protože jsou zaměstnáni na grantech, takže mají normálně příjem plus stipendium, někde mají jenom stipendium, ale zároveň po nich chtějí téměř všechny ty aktivity, jako chtějí vedle, ale za grantové peníze. Takže vlastně není tady vůbec jako vyjasněno, co ty školy přesně od těch doktorandů očekávají a co by jim za to měly dát. Takže když budu mluvit sama za sebe, tak já si třeba myslím, že by bylo dobrým řešením, kdyby se doktorské pozice navázaly na pracovní smlouvy, protože pokud chtějí ty školy ještě, aby přesně doktorandi třeba zajišťovali nějakou výuku, což na některých školách vyloženě jako vyžadují a v nemalém množství, takže ti lidé vlastně pak ani třeba nemohou chodit někam jinam do práce, protože to se musí vyučovat, tak si myslím, že by bylo dobré to prostě navázat na grantové projekty, což by samozřejmě ale znamenalo snížení počtu doktorandů, protože ne všichni školitelé vlastně mají grantové projekty, tudíž vlastně ne všichni by mohli vést ty svoje doktorandy. A teďka je to přesně k diskuzi, protože já třeba sama jsem původně z oboru genderových studií, což je obor, který teda rozhodně není lukrativní na granty. Takže vlastně v tu chvíli by se mi mohlo stát, že pokud bych chtěla dělat nějaké genderové téma, tak vlastně bych nemusela mít tu možnost na toto téma psát disertaci. Ale zase, když se na to podívám z té druhé strany a jako přemýšlím o možnosti, aby lidé opravdu mohli dokončovat doktorská studia do 3 do 4 let a měli vlastně možnost se tomu studiu plně věnovat a těm svým výzkumům a třeba i nějaké tady práci pro své fakulty, ústavy, tak si myslím, že by to bylo vhodné, aby se vlastně opravdu mohli věnovat jenom tomu a ničemu jinému. Ale jak se ukazuje z reakcí různých vysokých škol, rektorů a tak, tak oni tento názor spíše nezdílí a myslí si, že doktorandi by měli být studenti, byť vlastně vidí, že to asi úplně nefunguje, protože v České republice se dodělává doktorát v průměru za 6 až za 7 let a úmrtnost je až 50%. Takže je vidět, že něco asi není úplně v pořádku a rozhodně vlastně ty samotné instituce vidí, že ani nereflektují zákon, protože v zákoně vlastně je řečeno, že doktorské studium má trvat 3 až 4 roky a co jsem tak už teď, čím byla tím víc v kontaktu s ostatními doktorandy z jiných oborů, tak jsem zjistila, že třeba v lékařských, biologických oborech se běžně stává, že když se hlásíte na doktorát, tak vám řeknou, no tak u nás tak za 6, za 7 let. A řeknou vám to už na začátku, prostě si s tím počítám. A oni prostě vědí, že vy to dřív jako nestihnete. A já si třeba myslím, že to vůči těm lidem jako není fér, obzvláště pokud teda jim nedáme nic jiného než ta stipendia, která jsou ve výši, za kterou se prostě nedá vyžít, kor teda ne v Praze. Já bych ještě k tomu dodala povinnost platit si zdravotní pojištění. Jo, a to je další, děkuju, to jsem zapomněla zmínit, že v té diskuzi, jestli je doktorant zaměstnanec nebo student, no, on je vlastně takový jako kočkopes, jak my říkáme tamhle s Lukášem Bořáčkem, protože na jednu stranu podle zákona je student, ale vlastně většině doktorandů je nad 26 let, minimálně v druhé polovině studia, takže už se na ně nevztahují ty studentské výhody. Takže vlastně už i z hlediska toho zákona vlastně není dobře podchyceno to doktorské studium. Takže si myslím, že prostě by se opravdu mělo v velice brzké době říct, co teda ten student má být. A pokud se politici shodnou na tom a rektoři a všichni, co do toho mají mluvit, že to má být student, tak ale musí prostě přesně definovat, co jsou jeho povinnosti, co jsou jeho práva a co za to ten člověk bude mít. A stejně tak, pokud by se dohodli, že má být zaměstnanec a má to být navázáno na granty, jako se tomu běžně děje v zahraničí. Tak já budu tady asi se snažit trochu třeba
ponovat nebo vyvažovat tu pozici, protože samozřejmě tohle to je debata, která je hrozně důležitá a otevřela ji Česká asociace doktorandů a doktorandek, což je hrozně potřeba. A ten pohled a zájem doktorandů a doktorandů se v tom prostě odráží, tak se pokusím na to podívat trošku z obecnějšího zase kontextu. My tady mluvíme o doktorském studiu, v zásadě máme dva typy, že jo? Máme prezenční a kombinované, jo? To je třeba si uvědomit. Nicméně podle mého názoru dva typy je málo, protože když jsem mluvil o té klasifikaci demokratizaci vysokého školství, které prostě došlo a u nás k tomu došlo někdy od konce 90. let do roku 2010 jako velmi výrazně, tak to samozřejmě nese sebou otázku, má se ta demokratizace vysokého školství zastavit na magisterském studiu? Proč by se měla zastavit? Už samotná vlastně jako ta motivace těch lidí, kteří do toho vstupují, tak jako má za důsledek to, že se nezastaví, že jo? Protože ta poptávka po tom doktorském studiu prostě naroste, pokud roste počet absolventů magisterského studia a tak dále, ale i prostě celkově prostě ten počet narůstá a projevuje se tam to samé, to, jako se projevuje v případě té demokratizace i toho bakalářského magisterského studia. A to je to, že do toho studia přicházejí lidé z různými očekáváními a s velmi jako až velmi pestrým spektrem očekávání, co se týká samotného průběhu studia, ale taky co se týká toho, k čemu to studium těm lidem bude. Jo? A v tomhle smyslu já si myslím, že jako potřebuje to vysoké školství se odpoutat od nějaké představy jednoho typu prostě doktorského studia. V některých zemích už jako k tomu přistupují a na evropské úrovni už se debatuje třeba o něčem jako je profesní doktorát. Jo, to je doktorát, který prostě můžete si udělat i jako, když přijdete z nějaké profese a přímo je jako specifikovaný na to, že vlastně není zaměřen, jeho cílem nemá být vlastně jako akademická kvalifikace, ale má rozšířit vlastně o nějaké akademické kompetence, řekněme, tu profesní kvalifikaci. Velmi rozšířené té Británii, mimo jiné třeba tam existuje už ne moc, ale řekl bych celá řada třeba uměleckých profesních doktorátů a tak dále. Takže vlastně podle mého názoru jako tohle to je něco, co je jako logicky vyplývá z těch změn vysokého školství, které tady jsou. A tudíž vlastně myslím si, že bychom měli spíš debatovat o tom, jako co všechno může být a jak to jako zajistit, aby to bylo to doktorské studium. Protože jako dalo by se banálně říct, že to je pořád studium, že to jmenuje studium, tak jako, že to, jo, to bychom potom mohli tomu říkat jinak, kdyby to mělo být zaměstnání. Že? Ale dá se to jako vyřešit tím, že se vlastně řekne, že ty jako studijní cesty doktorského studia můžou být různé, z níž samozřejmě některé můžou být více akademické a některé méně. Jo? Ta současná úprava doktorského studia je velmi volná legislativní, což se mimo jiné projevuje v tom, že ta situace je právě velmi odlišná, ale mimo jiné taky v tom, že ti doktorantky jsou vlastně často dost, bych řekl, v plné moci svých školitelů nebo svých institucí. Jo? A vznik České asociace doktorandů je výrazem vlastně nějakého skupinu, že jo? A nějakých problémů v této oblasti a snahy jako ze zdola je formulovat ty problémy. Jo? A myslím si, že v tomhletom smyslu jakoby byla asi by byla chyba, požadovat nějaká jako úplně jako celou standardizaci toho doktorského studia, ať už zaměstnaneckým směrem nebo studijním, ale myslím si, že by bylo potřeba jako by vlastně spíše požadovat to, aby to doktorské studium se přestalo chápat jako prostě jedna zase lineární dráha, která vede od magisterského studia k vědecké kariéře. Jo. To si myslím, že tak jako reálně není samozřejmě už dávno. Jo. A je třeba vlastně na tohle to reagovat a vymyslet způsob, jak si s tím poradit.
Jo, na tohle bych ještě reagovala tím, že k tomu, co jsem říkala předtím, tak já jsem právě v tomto směru uvažovala hlavně o těch doktorátech, tak jak jsou vlastně nastaveny dneska, že podmínkou vlastně získání doktorského titulu jsou vlastně akademické povinnosti. Vy musíte napsat vlastně vědeckou práci, dělat výzkum. Takže v tomto smyslu vlastně je to teďka nastaveno spíše tak, že přestože těch lidí proudí do toho systému hodně a přesně mají velice pestrá očekávání a různě se o ně jejich fakulty starají a chtějí po nich různé věci, tak ale stále prostě tohleto je nějaký základ, který musí vlastně každý splnit. A tím pádem vlastně to tak jako navozuje dojem, že v současné době stále ty doktoráty jsou myšleny spíše tak, že se očekává, že člověk pak třeba aspiruje na nějakou jako akademickou dráhu. A já neříkám, že to tak má jako každý, jo. Ale vzhledem k tomu, jak jsou teďka ta kritéria nastavená, tak prostě to jsou jako kritéria jako akademického rádu. Jsou, no, ale tak potom samozřejmě se není čem divit, že ta neúspěšnost je tak vysoká, že jo? Protože ti lidé tam přicházejí s různými očekávání a zjišťují taky během toho studia, že vlastně ta očekávání prostě naplněná mít nebudou a tak dále. A ta očekávání prostě můžou být jako akademická práce, ale taky nemusí, že jo? A vlastně tím pádem prostě pro ně potom ztrácí smysl to studium dokončovat, že jo? Pokud nejsou naplněna ta jejich jako pestrá očekávání. Jo. No, to je samozřejmě jasný, jakože není to tak, že by lidé nedokončovali doktorát jenom proto, že to nemůžou zvládnout třeba z finančních důvodů, ale přesně proto, že přijdou na to, že to vlastně není to, co chtějí dělat a že to vlastně nepotřebují, samozřejmě. Ale zase, tak na začátku bylo nějaké asi jako nedorozumění, co ten doktorát vlastně a co obnáší. Já myslím, že je problém, že se o tom vlastně dneska příliš jako nemluví. A ti lidé buď to třeba jdou na ten doktorát s tím, že tak nějak se tam jako automaticky přelejí prostě z magisterského stupně, nebo že jim někdo, třeba školitel řekne, hele, tak pojď ještě ke mně, ale nikdo se s nimi příliš jako nebaví, co to teda vlastně obnáší a co to pro ně může dál znamenat, k čemu jim to jako může být. Takže jako, když Česká asociace dek a doktorandů hovoří o standardizaci studia, tak to není tak, že bychom chtěli vlastně po celé republice nastolit jeden jediný typ studia a nazdar. Ale v podstatě chceme, aby se nějak vyrovnaly ty podmínky, za kterých se dostává doktorský titul na různých typech škol, různých oborech a tak. Takže prostě my vlastně chceme spíše nastolit diskuzi, jak ta pravidla zpřehlednit a jak je vyrovnávat, aby opravdu se nestalo, že na jedné univerzitě dostanete doktorát za to, že jste se tam 4 roky neukázali a pak jste odevzdali nějakou třeba neúplně kvalitní práci a někde vás jako strhají a stejně to pak jako nezvládnete dokončit, že ty nároky jsou tak velké. Takže my bychom chtěli, aby se to nestávalo. Já ještě jenom malá poznámka k tomu, co bylo na začátku. Jo? Že na začátku nám nebylo jasno, co to je. Na začátku, řekněme, té naší jako jedné generační paměti akademického prostředí, řekněme 90. léta, byly kandidatury věd. Jo? A kandidatury věd byly symbolem toho sovětského modelu vysokého školství. A v těch 90. letech se jako na vysokých školách velmi jako radostně opustili. V akademii věd později, tam to trvalo déle, než se s ním, protože samozřejmě, protože to doktorské studium pochopitelně je studium a v akademii věd se nevyučuje, takže tam ten byl trošku jiný problém. Nicméně to, co jsem chtěl říct, že na začátku ty kandidatury věd totiž byly v podstatě poměrně dost jako pestré. Jo. Tam existovalo, pokud se nepletu, 5 způsobů, jak vlastně získat dnešními slovy doktorát. Od těch kandidatů věd, které se dělaly třeba ve výzkumných vývojových ústavech různých, kterých bylo strašně moc, teda před rokem 89, a ti lidé tam dělali vlastně nějaký výzkum až po klasické jako vysokoškolské studium, ale a jako hodně studium, jakože ne vlastní výzkum, ale prostě studium. A vlastně, takže vlastně ty kandidatury věd vlastně poměrně musely zahrnovat jako hodně různé situace.
v této fázi, řekněme, jako akademické činnosti. A jako skutečně to vlastně tehdy bylo poměrně jako propracované. Pak se jako zastavili, že jo, nebo řekli, jako odvrhli jako to sovětské dědictví a na začátku 90. let se řeklo, že budeme mít prostě ten západní model doktorského studia, PhD, a vlastně se neřeklo, ale co to bude. Takže se do zákona napsalo, že to je jako, že třeba disertace a státní zkouška a to je vlastně jako všechno. A individuální studijní plán v podstatě a vlastně, že se bude pro všechny používat, tady ta zkratka, prakticky pro všechny a tím vlastně jako se řeklo, že bude jako jedno a že jako se to bude teda potom nějak samo prostě rozrůzňovat oborů a škol a tak dále. Jo. Takže to je, což se stalo, ale jako ale vlastně ne úplně vždycky šťastným způsobem. Na téma doktorského studia navazuje otázka akademické mobility, která je vyžadována především po mladších akademicích, jak ovlivňuje jejich životní podmínky. No, v celku zásadně. Respektive v České republice nejsou ty požadavky na mobilitu třeba ještě tak velké, nebo ne ve všech oborech stejné. Například, co můžu jako mluvit za sebe, za sociální a humanitní vědy, tak třeba já jsem takový jako vyloženě velký tlak za svoje studium úplně nepocítila ani za práci na akademii věd. Ale třeba na některých přírodovědných oborech vlastně začíná být čím dál tím častější, že člověk po získání doktorského titulu vlastně nemůže zůstat na instituci a chce se po něm, aby šel někam na postdoktorskou stáž, nejlépe jich vystřídal několik a pak se teprve vlastně může vrátit, znovu se ucházet o nějakou pracovní pozici. Takže vlastně tenhle ten tlak se začíná objevovat v čím dál tím větší míře a opět jako jsou s tím spojeny velké problémy, protože lidé vlastně ve věku, kdy končí doktorská studia nebo jsou v té postdoktorské fázi, tak dost často zakládají rodiny a vlastně v této fázi se vlastně někam odstěhovat třeba na rok, ale dost často také na mnohem díl, protože vlastně nikdy nevíte, kdy se vám podaří po nějakých postdoktorských stážích získat někde tu stabilnější pracovní pozici. Tak je to velice těžké. Samozřejmě opět je to, zvláště v českém kontextu, náročnější pro ženy, protože dost často například jejich kariéře v tom páru přikládána buď to nižší priorita, nebo tím, že třeba vydělávají méně, vzhledem k také platové diskriminaci, kterou tady máme v České republice dost vysokou, také mají nižší příjem a vlastně ochota třeba těch partnerů se stěhovat s partnerkami s tím, že jim pak budou vlastně se starat o děti během jejich postdoktorské stáže je mnohem nižší než u toho modelu naopak. Ale zároveň netýká se to samozřejmě jenom žen. Vlastně všichni mají nějaké vazby, nějaké povinnosti a vlastně tahle ta představa, že všichni musíme být mobilní, vlastně tohle to vůbec jako nereflektuje. A vlastně spíše to opět pracuje s nějakou představou v podstatě nějakého toho vědce z dob, kdy opravdu vlastně ženy většinou nepracovaly v nějakých společenských vrstvách právě takových profesorů a vlastně mohly vždycky jako se stěhovat za těmi svými manžely a mohly vzít všechny děti a pak se prostě o ně postarat a ten vědec se mohl plně věnovat tomu svému povolání a nemusel vlastně tohleto jako řešit. Tak v dnešní době to takhle nemáme. Začínají být čím dál tím více vidět dvoukariérní partnerství, což jsou přesně ta partnerství, která se většinou týkají mladých vědeckých pracovnic a pracovníků. A v takovémhle kontextu je vlastně velice, velice náročné, aby vlastně oba dva dodrželi nějaké nároky na akademickou mobilitu. Tak. Jo, pardon, jenom ještě. Teďka to zní jenom, že akademická
mobilita je zlo, jo. Tak to si rozhodně nemyslím. Myslím, že je opravdu jako skvělé někam vyjet a všechny ty věci, které se říkají, že tam nabijete plno nových zkušeností a nový pohled na výzkum a tak podobně. To je všechno pravda, ale myslím si, že je důležité vlastně zohledňovat, že třeba ne všichni musí odjet nebo mohou odjet na nějakou určitou dobu. Takže například pokud je v juniorských grantech Grantové agentury České republiky bude kritérium, že musíte mít minimálně 6měsíční postdoktorskou stáž nebo rozdělenou na 3 a 3 měsíce, tak to může být právě jako problém. Mělo by toto být zohledňováno a mělo by se třeba říct OK, tak nebyla si někde na 6 měsíců nebo na 3 měsíce v kuse dvakrát, ale jezdíš hrozně často na zahraniční konference a máš zahraniční projekty s lidmi z jiných akademických institucí v jiných zemích, publikuješ se zahraničními výzkumníky, to znamená, prostě máš styk s tou zahraniční akademickou komunitou, takže prostě můžeme vlastně tohleto nahradit, nebo můžeme tohleto zohlednit a nepožadovat po tobě potom tu 6měsíční stáž. Ale v současné chvíli se to vlastně moc jako neděje a spíše tak jako přitvrzují to pravidlo. No já vlastně nic moc asi úplně nového neřeknu, jenom obecně akademická mobilita je vlastně to nejtradičnější spojené s akademickou prací, že jo, to tady bylo od jak živá, prostě od středověku. A bylo součástí akademického působení, cestování po univerzitách nebo akademích a tak dál. Takže tohle to je něco, co je jako velmi tam zakořeněno, ale i teda kulturně, řekněme, z hlediska akademické kultury, že to je prostě něco potřebného a tak dále. Ale pochopitelně s tou demokratizací akademického prostředí, které přivedlo vlastně do toho prostředí i prostě lidi v jiné situaci, a ženy, ale i muže, tak vlastně tohleto se stává jako většinou větším problémem. No. A určitě se nedá prostě omezovat akademická mobilita jako něco, co je důležité pro akademickou práci, to si myslím, že ne. Nicméně s prekarizací, já si o tom měl nějak v tomto stáhnout, to samozřejmě souvisí ve chvíli, nebo je to součástí prekarizace ve chvíli, kdy ti lidé se dostávají do nějakého kolotoče těch krátkodobých projektů, stáží, postdoktorských stáží. A vlastně, aby zvýšili svoji konkurenceschopnost v akademickém prostředí, tak se snaží tohle to dělat mezinárodně. Respektive ono je to nakonec nutí, protože ty grantové soutěže jsou různé a v různých zemích a různé mezinárodní projekty a nutí je to vlastně jako cestovat po Evropě, světě v době, kdy právě zakládají rodiny a podobně a jako tak setkal jsem se s mnoha případy i třeba v německém prostředí lidí, kteří vlastně stráví 10-15 let jenom tím, že pořád jezdí z jedné postdoktorské pozice do jiné, v jiné zemi a tak dále. A vlastně tohleto, ale jako ta mobilita jako není ani příčina, ani důsledek, to je prostě jako, jo, to oni to můžou pociťovat jako problém, prostě, ale příčina je prekarizace té práce, to znamená pro nástup těch projektových úvazků a tak dále. Jo. A ta mobilita potom vlastně se tím jenom jako stupňuje, že jo, jako a stává se s ní jako něco, co jako je spíš nežádoucí, že jo, než nežádoucí. A poslední otázka této části debaty se týká budoucnosti. Myslíte si, že ten trend prekarizace akademické práce bude pokračovat a je něco, co bychom s tím mohli a měli dělat? No, tak když zohledním ty současné debaty, které se začínají vést na Akademii věd a nejenom na Akademii věd, tak
začíná čím dál tím víc i na těch nejvyšších místech zaznívat, že v současné době ten systém nefunguje rozhodně nějak jako ideálně a že nám třeba odcházejí ti mladí a talentovaní a že je zapotřebí vlastně se více zamýšlet nad tím profesním rozvojem a přesně kariérními řády a tak podobně. A čím dál tím více začíná být věnována pozornost začínajícím výzkumníkům a výzkumnicím jako teda té generaci, té cílové skupině, která je nejohroženější. Takže si myslím, že dříve nebo později začnou i třeba nějaké snahy o to více stabilizovat ta pracovní místa. A i když se třeba podíváme na návrh metodiky hodnocení 2017+, tak vlastně tam už je zabudováno i vlastně, že by se ty instituce měly hodnotit nejenom z hlediska toho, kolik vypublikovali, kolik mají prostě těch jako výstupů vědeckých, ale i vlastně z hlediska nějakého budoucího potenciálu jejich rozvoje a z hlediska toho, jak se bude vyvíjet ta struktura jejich zaměstnanců, jejich lidské zdroje. Takže si myslím, že to bude ještě běh na hodně dlouhou trať, ale už se o tom rozhodně začíná mluvit a myslím, že jako už například vlastně nově zvolená předsedkyně Akademie věd, paní profesorka Zažímalová, říkala ve své kandidátské řeči, kterou měla u nás na ústavu, že se vlastně bude snažit o vlastně změnu toho poměru účelového a institucionálního financování Akademie věd právě proto, aby vlastně zajistila stabilnější pracovní místa. Tak uvidíme. Já asi bych byl skeptičtější, no. Prostě projektové financování tady bude mimo jiné taky proto, protože vlastně na to akademičtí pracovníci a pracovnice přistupují, jako to je, všichni hrajeme tu hru, že jo, takže kdo jsou na akademičtí pracovníci, takže vlastně jako myslím si, že nějaká jako za prvé revoluce samozřejmě nepřijde a za druhé jako evoluce může přijít, ale může jako to, co jsi říkala, jako že ta snaha o to jako zvyšovat institucionální financování ve vědě, teď se jako ve vědě, že jo, jenom, tak ta vlastně podle mě je, může vést částečně k nějaké stabilizaci těch pracovních pozic, ale myslím si, že jako nevytvoří nová stabilní pracovní místa. Jo, to jako vlastně jako už je těžko zvratitelné, jo, že by se jako na úkor těch projektových začaly jako vytvářet institucionální. Jo. Samozřejmě v Akademii věd je to jiná situace než na vysokých školách. Jo. Tady přece jenom prostě tam ty pracovní podmínky jsou jako to jsme tady bylo vidět asi, že často mluvíme o jiným věcech, jo, že já mluvím víc o vysokém školství a Katka mluví víc o Akademii věd a prostě ty prostředí jsou odlišná z hlediska pracovních podmínek, kariérních rám, například řádů nebo jako těch pravidel a tak dále, jsou prostě odlišná, ale jako obecně si myslím, že pro obě dvě prostředí platí, že jako když na to dojde, tak vlastně i když tam přijde víc institucionálních peněz, tak vlastně jako se jako nějak jako nenaroste té stability té práce, která by aspoň nějak jako viditelně, jo? Že ono nakonec jako tyhle ty řeči politické se potom jako překlopí do toho, že z těch 28 miliard, které stát dává na vědu, tak jde nějakých teďka 18, myslím, zhruba na institucionální a zbytek jde projektově, tak se to jako posune o 1 miliardu třeba, jo, možná, ale jako to se na těch institucích vůbec neprojeví, jo. To prostě, jo, a nehledě na to, že například, jo, a teď zase příklad, kontrapříklad z vysokoškolského prostředí a z Univerzity Karlovy. Univerzita Karlova dostává institucionální peníze na výzkum, které by jako měly vlastně zajišťovat tu stabilitu. No a pak je rozděluje přes program, kterému se říká Progress, který ovšem je organizovaný projektově.
Jo, to jsou projektové týmy, které vlastně dostávají nějaké jako peníze, že jo, platu nebo v platu dokonce, jo, a které mají jako nějakou výzkumnou jasně danou agendu, mají fungovat jako týmy, je to na 5 let, jo, prostě projektově, jo, vymezená věc, jo, a jsou to institucionální peníze, jo, takže jako jenom tím, že jako přehodíme ty peníze z kolonky do kolonky, se to nezmění. Že v tom akademickém prostředí už je to tak zakořeněné, že i když jako přijdou institucionální peníze navíc, tak prostě se vlastně řekne, tak jako je budeme organizovat jako projektové. Takže v tomhle tom jako, to je jako skepse, která ale jako pramení i trošku z toho, co jsem říkal, že si myslím, že do jisté míry ty projektové organizace té akademické práce může jako být i prospěšná. Jo? Že jako, když říkáme prekarizace, tak samozřejmě špatně, protože to zavádí nějakou nejistotu do života těch lidí, ale vlastně nemyslím si, že jako v principu prostě to znamená, že v principu projektové financování nebo projektové organizace je špatně a spíš je třeba jakoby umět s tím pracovat tak, aby bylo i to projektové fungování ve vědě nebo na univerzitě co nejstabilnější, tak bych to řekl. Tak já bych jenom ještě dodala, že vlastně to, co by mohlo situaci trošinku třeba zlepšit pro začínající výzkumníky a výzkumnice, se nemusí nutně tady týkat jenom financování, ale vlastně přesně nějakého jako výhledu, kdyby měli prostě jasnější představu, jak to může prostě vlastně ta jejich kariérní dráha vypadat. A jednak si myslím, že, a to se vracím na začátek této diskuze, že vlastně nesankcionovat, pokud tu kariérní dráhu nebo profesní dráhu budou mít takovou jako nestandardní. To znamená, že tedy vlastně třeba budou část své několik let třeba pracovat v jiném sektoru, budou dělat něco jiného, tak aby se prostě mohli vracet, pokud teda to ty dané obory třeba umožňují. Aby vlastně nebyly zastropovány různé pracovní pozice a třeba granty věkem, ale spíše třeba lety od získání doktorského titulu. Prostě taková ta pravidla, která vlastně rozvolní ten systém a těm lidem trošku víc jako rozváže ruce v tom, co mohou dělat, ale zároveň budou přesně jako budou mít jasnější představu, že třeba opravdu se mohou jako vrátit. A potom vlastně ztransparentnit soutěž o volná pracovní místa ve vědě, protože to si myslím, že je velký problém, obzvláště tedy na vysokých školách, ale samozřejmě na Akademii věd taky. A potom na vysokých školách vlastně zavést povinné odchody do důchodu, jako je tomu na zahraničních univerzitách, protože já když jsem například rozesílala prosbu, ať lidé přepošlou na univerzitách můj dotazník do disertačního výzkumu lidem, kteří odešli v posledních 10 letech z té dané instituce jako vědeckých pracovníků, tak mi přišlo strašně moc odpovědí, že od nich nikdo neodchází. Takže logicky tam ale nikdo nemůže jako přicházet, že? Když nikdo neodchází. Jo, takže jo, a pak také samozřejmě plno odpovědí bylo, že od nich odcházejí lidé jenom nohama napřed, což asi také celkem jako vypovídá něco o tom, jak vypadá ta věková skladba té vědecké populace. A mimochodem věková struktura české vědecké populace je dlouhodobě kritizována a vlastně myslím si, že pokud se vlastně něco nezmění, tak se to může čím dál tím zhoršovat a prohlubovat, tedy že bude čím dál tím větší propast mezi těmi lidmi, kteří jsou tady na začátku, těmi doktorandy, kteří tam prostě budou zajišťovat plno té jako mravenčí práce na fakultách a tak. A pak tam budou ti postarší profesoři, kteří prostě vlastně nebudou mít tím pádem nějaké úplně jako nástupce, vlastně ta střední generace nám prozatím mizí. A další věc, co tady neustále se snažím zdůrazňovat, tak samozřejmě nám z té vědy mizí ženy, což si myslím, že dlouhodobého hlediska je opravdu velký problém. A myslím si, že je vcelku alarmující, že od roku 2001 prostě máme poměr žen ve vědě stále stejný, 28%. Zatímco nám skokově narostl počet
poměr žen v magisterském studiu a i v doktorském, ale prostě ty ženy nám do té vědy nejdou nebo nám z ní odcházejí spíše hned na začátku. Tak to si myslím, že je nutné vlastně se snažit tohleto reflektovat a že by ta pravidla měla vlastně se snažit vycházet těm lidem mnohem víc vstříc. Souhlasím. Dávám prostor spíš pro debatu. No, takže tím jsme vyčerpali připravené otázky a nyní je prostor pro vaše dotazy. Já jsem spočúvala, já jsem Katarína Kukanová, už nejsem doktorkou, studentkou, jsem odišla tento rok. A docela mě to zaujímalo, a študovala jsem právnickou fakultu Univerzity Karlovy. A čo mě zaujalo na tom, že já mám vlastně úplně odlišný pohled na většinu těch tém, zásadných těch tém, které jste tu diskutovali. Asi by som začala tým doktorským štúdium. Ja by som to nerozvolňovala. Jeden z dôvodov, prečo som odišla, bolo to, že som bola v kombinovanej forme štúdia. Interná forma je podľa mňa ideálna forma štúdia doktorského. Potom napríklad takéto dovzdelávanie, tie profesné, tak v práve sa to rieši LLM. To si myslím, že to, tam je to ako v poriadku mať proste separátny LLM, ale podľa mňa PhD by malo pripravovať doktorandov proste na vedeckú a pedagogickú činnosť na fakultách, nie v rámci teda tej jednej fakulty, ale v rámci... Myslím si, že to proste štúdium, ktoré je tak stavané, ktoré proste vedie vás k tomu, aby ste sa lepšie venovali jednému tématu, aby ste si vytvorili špecializáciu a aby ste učili a predávali proste nejaké... Nemusíte byť namixovaný vedec aj pedagóg, ale jedna z tých zložiek by mala tam byť ako výrazne ako prítomná. Možno práve preto, že som študovala práva, tak čo sa týka tej prekarizácie, flexibilné úväzky mi prídu ako jedna vynikajúca možnosť, ale chápem, že to možno záleží hodne od špecializácie, ktorú máte. U tých právnikov je to ideálne, pretože vám napríklad umožnia kombinovať prácu na najvyššom správnom súde s pedagogickou a vedeckou činnosťou. Ale chápem, že napríklad u filozofie, u etnológov, u genderových štúdií to proste práve vedie k tomu odklonu od toho primárneho záujmu. Takže tam asi by som povedala, že je to hodne od tej špecializácie. Ale myslím si, že práve tie flexibilné úväzky sú výborné a výborné sú napríklad z hľadiska materstva. Potom už pre tých akademických pracovníkov, že to len preto, že sa to tak nezmieňovalo, znelo to tak ako viac ako negatívne a myslím si, že to má aj tie pozitívne stránky. Čo sa týka ešte k tomu toho doktorského štúdia, ja si myslím, že proste tam tá mobilita patrí. Proste jeden z dôvodov, prečo som odišla, bol ten, že mala som študijný pobyt do Japonska, kde som mala odísť. A v podstate v momente, ako sa ukázalo, že som tehotná, tak v podstate všetci lobovali za to, aby som nikam nevyjela, takže sa im podarilo zrušiť mi pobyt deň pred výjazdom. Takže to bolo taká zaujímavá situácia a zároveň v materstve som už potom nedostala v podstate žiadnu šancu na publikovanie v rámci fakulty, v rámci nejakých projektov, ktoré som mala predslúbené. Takže to bol asi ten dôvod, ale čo sa týka, prečo som odišla, keď ste vraveli, ale myslím si, že naozaj, že čo sa týka tých vecí typických, ako týkajúcich sa štúdia, ja by som odstránila kombinovanú formu, nechala by som tam len interných doktorantov. Myslím si, že je výborná tá kombinácia projektovej a nejakého toho navýšenia, ale 6000 korún v internej forme, naozaj v prvom ročníku je neakceptovateľný, hlavne kvôli tomu, že nemáte možnosť až tak príliš doplňovať financie z iných zdrojov. Ale zase v momente, ako zúžite počet študentov, je väčšia šanca, že sa vám podarí v tom prvom ročníku navýšiť príspevky alebo proste tie štipendia pre tých doktorantov. A myslím si, že tá projektová vec, že tam to patrí, že proste to projektové financovanie je vynikajúce, že to nie je len doplňujúci zdroj, hlavne kvôli tomu, že väčšinou očakávate nejaký prínos pre prax.
chápem zase, že to nie je ako aplikovateľné asi úplne naprieč celou univerzitou, ale myslím si, že to projektové financovanie, ja to docela vnímam ako veľmi ako pozitívne, že pomáha zvyšovať to aj určitú súťaživosť práve. Ale chápem, že asi nejaké minimum a vyššie, o viac vyššie, než je aktuálne by malo byť ako minimálne pre tých interných študentov. Ale určite by som to nerozvoľňovala, skôr by som to okresala ešte o tú kombinovanú formu, myslím si, že nepatrí, nedemokratizovala by som to, zúžila by som to. Věčná debata i například z ministryní školství. Přesně zda, jakoby máme těch doktorandů hodně nebo moc. Ne, tato se nevešle, až to nastane, bude to vtipný. Ale těch máme hodně nebo málo. No a v podstatě, přesně, když si řekneme, omlouvám, mě to víc myslí dopolečné, že když vlastně uvažujeme o těch doktorátech, jenom jako o těch akademických, a že vlastně to má být příprava na akademickou práci, tak vlastně jich máme hodně, protože ten systém prostě nedokáže všechny pojmout. Ale pokud bychom o nich uvažovali tak, že vlastně ti studenti pak využijí to studium pro uplatnění jinde, tak fajn, tak prostě v tom případě můžeme reagovat na nějaká jako mezinárodní srovnání, které třeba ministryně dost často cituje, které ukazují, že v nějakém počtu doktorandů přepočteno na počet obyvatel země jsme někde na průměru nebo lehkém jako podprůměru. No. Ale přesně tak se musí jakoby říct, vlastně k čemu všemu to doktorské studium má být, a pak se můžeme bavit o tom, jestli přesně třeba jako to spíše víc jako uzavřít nebo neuzavřít a kde brát případně jako teda více peněz jako na stipendia. Ale mimochodem to, že někde dostáváte třeba v prváku 6 tisíc nebo někde i třeba míň, jak jsme zjistili, tak to je fakt jako už potom třeba libovůle té fakulty, protože každá škola dostane na každého doktoranda v tom řádném studiu 90 tisíc na hlavu. A to, že pak mám třeba jako nevyplatí během toho roku celých 90 tisíc, tak to už je na jejich vlastně nakládání s těmi prostředky. Já teda se musím přiznat, že naozaj ta kombinovaná forma, když vravili jste o těch širokých očekáváních doktorantov a proč studenti jdou do doktorského studia, mě teda strašně nevyhovovala. Protože ona vás vlastně, ona vám umožní studovat to distančně, takže se tam pozriete v podstatě iba na zkoušky a na obhajobu práce záverečnej. A to je trochu málo. to si myslím, že člověk kvůli tomu nemusí chodit na doktorské studium. Myslím si, že naozaj k tomu jako v rámci těch očekávání jako patří jednak ta akademická mobilita, jednak publikačné činnosti a účast na tých projektoch a pedagogická činnosť. Jako to si myslím, že toto by som ako človek, ktorý je študovať doktorské štúdium, ako očakával toho štúdia, že mi to prinesie a že na to musím proste vynaložiť určitý čas. No. Jasne, a tak to přesně jako pak je představa toho studia, které je vlastně jako na plný úvazek. Já jenom takovou krátkou reakci, jako samozřejmě specifická zkušenost, každý má nějakou, nicméně jo, jedna věc je, když jste říkala očekávání, jak vlastně nemluvila o výzkumu, jo, což je na právnické fakultě vlastně specifické, že jo, protože jako právnický výzkum je něco, co jako vlastně je velmi specifické.